Nový rok je tady a s ním přišlo období bilancí. A jako první tu máme vaši oblíbenou Nejkrev manga loňského roku. Kterou samozřejmě vyhraje Chainsaw Man, jo? Ne, Berserk, protože už dva roky po sobě ten titul drží. Denji má úplně ten nejvíc svatý úkol. Už jenom tohle jsou tři hlavní důvody. Ne, Chainsaw Man, ten je úplně na jiný kolej. Ještě Kobeny mám čtyři. Ne, Berserk, protože prostě ten charakter. Vítejte v novém roce. Mrkli jsme se, jak hodnotí letošní komiksové filmy na ČSFD. Určitě vás nepřekvapí, že prvenství drží Batman. Na druhé příčce je pak Black Panther, Wakanda nechť žije. Třetí místo urval Doctor Strange v mnohovesmíru šílenství, čtvrtou příčku DC Liga supermazlíčků, no a na pátém místě se pak nachází Thor, láska jako hrom. Jak to vidíte vy? Která z těchto komiksovek se letos nejvíc líbila vám? Napište nám do komentářů. Je to jen pár epizod zpátky, kdy jsme tu probírali Black Jacka. V archívu komiksáře jsme pro vás vyhrabali video, ve kterém Toren rozebírá další mangu od Osamu Tezuki. Zprávu pro Adolfa. Rok se s rokem sešel a nastal čas na naší oblíbenou facebookovou hlasovačku o nejkrev mangu roku. I letos jste mohli za pomoci svých hlasů rozhodnout o tom, která z nových sérií je ta nej. A kdo byli účastníci, máme tu 6 zbrusu nových sérií, které letos začaly vycházet. Jujutsu Kaisen, Občanská hlídka, Moje hrdinská akademie, Jak jsem se reinkarnoval, co by slis, Tokyo Revengers, Pokoj v barvách štěstí, Chainsaw Man a druhý příběhový ark Pokémonů s přízviskem Gold and Silver. Těchto 7 účastníků doplnil vítěz předchozích 2 let, Berserk. Hlasovačka startovala s duelem Jujutsu Kaisen a Občanské hlídky. Středoškolák na démonské dietě porazil superhrdiny bez licence a postoupil tak do dalšího kola. Druhý duel proběhl mezi Isekai, Jak jsem se reinkarnoval, co by slis, a Tokyo Revengers, sérií o genzích a cestování v čase. Zvítězil rozkošný Rimuru. Ve třetím duelu se utkal pár z Pokoje v barvách štěstí s Chainsaw Manem a motorovky promluvili. Ve čtvrtém duelu Pokémoni proti Gatsovi. Tam jste odhlasovali vítězství Berserka. Účastníky prvního semifinále se staly série Jujutsu Kaisen a Jak jsem se reinkarnoval, co by slis. Pojídač démonských prstů nakonec nad pojídačem RPG skillů zvítězil skoro o 70 hlasů. Druhé semifinále proti sobě postavilo Chainsaw Mana a Berserka, který znovu dokázal, že je noční můrou nepřátel a zvítězil, i když jen s náskokem několika hlasů. Finále naší hlasovačky se neslo v souboji mezi nejprodávanější sérií roku 2022 Jujutsu Kaisen a dosavadním šampionem hlasovaček Berserkem. Ten nakonec zvítězil i s rozdílem pouhých 6 hlasů. Při příležitosti korunovace bylo prozrazeno i jméno první nové manga série, která začne vycházet v roce 2023. Mrkněte na krev manga, ať víte, o kterou jde. Tento týden hrajeme o libovolný díl jedné ze 2 finálových sérií hlasovačky o nejkrev mangu roku 2022.
Jujutsu Kaisen nebo Berserk? Soutěžní otázku naleznete v popisku videa. Přejeme hodně štěstí. Musíme se vám přiznat, že jak dopadla tahle hlasovačka v době natáčení ještě nevíme. No ale co víme teda, my to víme, vy to ještě úplně nevíte, jaký nový mangy budeme vydávat. A budou to teda pecičky. A mě to řeknete, že jo? Podle toho, co je podle tebe nejlepší manga tohle? Berserk? Chainsaw Man Berserk. Dnešní bilanční epizoda je u konce. Doufám, že se vám líbila a že jste si tady našli svého favorita. Jestli jo, dejte nám odběr, dejte nám like, nezapomeňte na naší soutěž a jestli to všechno ve zdraví přežijeme, tak se uvidíme zase za týden. Ahoj!